teď po dlouhé době se podařilo městu Příbram a hokejovému klubu sem přilákat tým reprezentace České republiky, který tady se hraje dva přípravné zápasy před mistrovstvím světa. Tím, že je vlastně zřízená teďka prádelna, když vznikne nějaká potřeba vyprat drezy, tak ty pračky jsou k dispozici a po dohodě si může každý z těch týmů vyprat přímo tady na zimáku. Je to pro nás opravdu hokejový svátek a jsme připraveni na všechno.